Vítejte u dalšího festování. Dneska budeme opět sekat trávu, ale mám tady na to sekačku, která funguje hned na dva způsoby. Mám tady takovýhle koš, do kterého sbírám trávu, anebo jako první si ukážeme mulčovací variantu, což znamená, že je potřeba sem umístit záslepku a když budeme sekat, ta tráva se rozseká přímo zpátky do trávníku, takže mulčujeme. Zde si jednoduše nastavím výšku sečení, 2 baterie, 40 V, bez jedné to nejede. A pozor, když chceme otočit sekačku ze spoda, je dobré vytáhnout tuto pojistku, protože pak je to pro nás bezpečné, aby nedošlo k samospuštění stroje. Záběr je 40 cm a brushless motor, tedy bezuhlíkový. Stačí jenom zmáčknout, přitáhnout a seču. A v momentě, kdy pustím páku, automaticky motor zastaví. Já to tady ještě doseču, tedy zamulčuju. A ať vám to doma taky pěkně seká, sekáči. A u dalšího festování, ahoj!